You're my last breath, you're a breath of fresh air to me. I am empty, so tell me you care for me. You're the first thing and the last thing on my mind. In your arms I feel. Můj styl je sportovní móda, ale myslím si, že každá ženská je ráda sexy někdy. A já samozřejmě někdy taky ráda sahám po takových modelech. Hlavně moc se mi líbí tady na té módě, že Eva Kavková volí krásný barevný materiály. Vyhlídla jsi s nějaký model? Tak třeba zrovna tady ta barvička se mi líbí a myslím si, že i střih je pěkný, takže klidně tady v tom modelu bych mohla i odejít. My se třeba snažíme, když někam jdeme společně nějak se sladit, takže řešíme, co si vezmeme na sebe, ale on určitě není ten, který by mi nějak zakazoval, co si nemám brát, nebo který by naopak doporučoval, co si vzít mám. Spíš mám to určující slovo já, i co se jeho oblíkání týče. Většinou víc strávíme potom někde na kafíčku nebo na obědě, nebo když jsme v nějakém nákupním centru, tak jdeme spíš do kina. Protože vidím, že opravdu takovýhle záležitosti ho moc nebaví, takže ho nechci trápit zbytečně. Spíš radši jdu s kamarádkama nebo sama, když na to mám klid. Jak často nakupuješ oblečení? Moc často ne, já jsem měla takový období, když mi bylo tak asi 20, kdy jsem měla stavy, že jsem si musela každý měsíc kupovat něco nového do šatníku. Ale teď já mám takový pocit, že mi ta skříň brzo praskne, že tam je takových kousků, které jsou pořád in, který se dají pořád kombinovat, takže myslím si, že v poslední době za módu moc neutrácím, že utrácím radši za jiné věci. Upřímně řečeno, v průběhu mých zkušeností, co se týče modelingu a přehlídek, kde modeluju, tak jsem viděl daleko odvážnější, který by se mně ani moc nelíbily. Já mám právě rád, když to člověk, když tam naznačí, ale neukáže. Tak to je přesně o tom, co Eva Kavková preferuje. Když třeba s partnerkou jdete do společnosti, radíte se co na sebe, radí ona vám? To určitě právě, teďka ještě k tomu ladíme barvy a tak dále a doplňky, když to jde a pokud partnerka je, když není, tak je to horší. Nakupujete spolu třeba? Rád bych. Já totiž nedokážu si vybrat sám, upřímně řečeno, takže když už jdu sám někam a někdy, velmi málo teďka v poslední době, tak se vždycky radím u kohokoliv, ale musí to být nějaká žena, takže klidně u prodavačky. Pak se ptám, samozřejmě prodavačka vám prodá úplně cokoliv, že jo, jakoukoliv cenu, to je jasný, tak se ptám opravdu reálně, jestli to padne nebo ne. Někdy to je složitý. A já mám rád takovou jednoduchou módu, protože zastávám takový názor, v jednoduchosti je síla. A teďka bohužel nejsem moc barevný, jak se říká, preferuju, teďka můj šatník obnáší spíš černou barvu, ale budeme se snažit teďka o víc barviček, jak se říká. Jak často nakupujete? Hodně málo teďka, protože na to nemám ani moc času a upřímně řečeno mám úplně jiný starosti. And I won't hesitate. The time is now.